Milí přátelé, sešli jsme se dnes, abychom se společně rozloučili s divadelním plesem divadelka Na štaflích. Jako vždy, originální byl letošní divadelní ples, který naposledy pořádalo Dobrušské divadelko Na štaflích a jeho principál Zdeněk Zahradník. Po 22 letech se rozhodli skončit a to si zaslouží důstojné rozloučení s patřičnou dávkou nadsázky. My jsme hledali nějakou formu, jak to rozloučení, aby tam bylo, ale rozhodně by to nemělo být smutný, to rozloučení. Je to spíš takovej kar, jo, takovej kar, který tak 2-3 hodiny po svým začátku by to měl být. První divadelní ples Parta ochotníků uspořádala v roce 2001. Od té doby se sešli ještě 20krát. Na 2 roky je zastavila jen vynucená covidová pauza. Je to obrovská spousta zážitků, legrace a dokonce nové lásky, později manželství i narozených dětí, jako například manželé Raškovi. Proč na ně koukám? No to já nevím, já jim děkuju a zeptám se tě, proč na ně čumíš? Ty na ně nekoukáš, ty na ně čumíš jako blbec. Já na ně koukám, jak je to možný, že oni se do těch 20 let starých hadrů vejdou a já už mám 3. sako a tadyhle mám klín na kalhotách. Ono to nebylo jenom těch 20 večerů, co jsme byli tady, ale byly to 10 večerů kolem toho, 10 večerů hádek, dohadování, přemýšlení a bylo to hrozně příjemný. Ta parta, která vlastně od toho je od samého začátku, tak se nemění, někdo už bohužel mezi námi není, takže já to beru jako strašný plus pro sebe i pro stát i pro ostatní. Ani trochu to nebyl pohřeb, naopak byla to oslava lidí, kteří se umí bavit a umí si udělat legraci sami ze sebe. Tahle parta se dlouhá léta nemění, o to srdečnější celá atmosféra je. Krásnej, s krásnou partou a se skvělýma lidma. Divadelní ples nekončí, roste nová generace ochotníků, kteří chtějí a mají chuť na tradici svých rodičů navázat. Já se bojím, já tam mám něco říct na konci, že to bude pro mě dost těžký. Já, když třeba píšu pro někoho smuteční řeč, taky nemůžu říkat, protože jsem, ač to není vidět, jak jsem hrozná, jsem srap a kňoura, začnu bulit, takže určitý smutek to bude, ale na druhou stranu to bude určitý osvobození, určitý oddych, vysvobození od toho, protože on to má nějaký nervy, s tím jsou spjatý. Hodně zábavy, hodně tance a střídmě alkoholu. Bylo co hodnotit a zároveň rozdávat zkušenosti, aby divadelní ples vydržel minimálně další 2 desetiletí. A